Bylo v celku zajímavé, která dánský klub úzce spolupracuje s Tony Žákem, jenž ukončí vše produkci kapely Za semi, dal povel ku římským ženám klubu Kudak, aby opět předvedli svůj perfektně nacvičený tanec Leské besedy, která se v širokém okolí na mnoha místech netančí. Povšimli jsme si také několika nových tváří v tančících kolonách, naopak některé tváře přijeli i z kočárky svých novorozených ratolostí, ale několik dalších již přešlo do pole pořadatelek a všelikerého servisu kolem Babských hodů. Thank you.